počkejte chviličku. Jste žena černoška. Pocházíte ze zvláštního místa Cleveland. Nosíte hnědé šaty. Chodila jste s policistou, ale nevydržela jste to. Byla jste velmi nešťastná. Je to pravda? Kde je? Kam šla? A kdo jste vy? Muž, běloch. Nic z toho, co jste řekl, nebylo Jsem správně. nachlazený. Jste z Pittsburghu? Ne, já jsem od FBI. Sakra. Budu otevřený. Potřebuji vás. Jste nemocný? Něco jiného. Hledám jednoho vraha. Já vím, mám jisté schopnosti, ale mám tady málo vzduchu. Je tady moc těsno pro mne i pro mou přírodu. Nechápete? Mé duševní síly jsou vervišt. Ver, co? To nic. FBI. Mohl bych vidět vaše doklady? Pojďte blíž. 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 To stačí. Už dlouho mám chuť na dobrou pizzu. Pizzu s mozkem intelektuála. Schází mi ta tkáň. Cítím vaši vodu poholení. Tušky, pera, pělové věci, už nemůžu. Hupity dupity seděl na zdi, hupity dupity ze zdí spad. A všichni koně a vojáci pana krále měli míchaná vejce. Líbíte se mi, slečno? Pane. Říkejte mi, doktore. Ty obrázky jste maloval vy? Ano, beru korespondenční kurz. Doktore Kanibale. Říkejte mi, pane. Pane? A taky doktore. Taky doktore? Pane doktore. Promiňte, pane doktore. Prima. Doktor Prima? Nechme toho. Já vyšetřuji velmi choulostivý případ. Víte, je to vlastně můj první případ. Hledám vraha, který... Má vidění? Počkat. Vidím. Sá jak žere člověka. Žere člověka? Je to můj člověk. Má silné, ostré zuby. Všem svým obětem roztrhá utropy. Komu? Umírají s výrazem překvapení na tváři. No, není divu. Počkat. To je Lesí. Ahoj, Lesí. Co se děje? Moc jí mrzí, že je Benji tak oblíbený. Počkat, taky dělá starosti malý Timmy. Je pořádně naštvaná. Doktore, vážím si všeho, co pro mě děláte, opravdu, ale... Ale prosím vás, to nic není. Ráno se stalo. Ale... Proboha, přestaňte, člověče. Jsem unaven. Odcházím do náruče Orfeovi. Dobrou noc. Neuvěřitelné. On překračuje i gravitační zákon.